Adame, máme za sebou přípravné utkání z Vroclaví, ve kterém ale bohužel prohráváme 2-0, tak jak se ti utkání hodnotí? Tak hodnotí se mi tak 50 na 50. Byl to dobrý zápas, musím říct, s velmi kvalitním soupeřem, se skvělou atmosférou. Myslím si, že na přátelský zápas jako můžeme být jako rádi, co se tady dělo, že lítali rachytle dokonce a ta atmosféra fakt byla fantastická. Herně si myslím, že vyrovnaný docela zápas. Samozřejmě Slask je na standardní mužstvo, je to polský vícemistr. Takže určitě jsou velmi dobří, ale myslím si, že jsme se jim vyrovnali ve všech směrech. Vlastně první gól jsme inkasovali po naší chybě, vlastně po našem rohu. Myslím si, že zbytečný gól, mohli jsme ten poločas si myslím udržet s nulou remízově. My jsme tam taky měli nějaké šance. No a druhý poločas, myslím si, že byl ve stejném duchu, kdy sice Slask držel víc míč, ale my jsme se taky dostávali do nějakých útoků, do nějakých šancí a bohužel nám stále chybí prostě ta přesnost, ta kvalita v té finální fázi, aby jsme něco dotáhli. Na to musíme prostě zapracovat. No. Slask vlastně pak jeden centr ze strany a je to gól. No. Takhle bychom to potřebovali taky. Mm-hmm. Do dnešního utkání jste poprvé vyběhli v nových dresech, tak jak hodnotíš nové dresy? Jak se ti v nich hrálo? Tak hrálo se mi, tak já to jako popravdě nevnímám na hřišti, ale musím říct, že zhledově se mi moc líbí a doufám, že nám přinesou štěstí do sezóny. Nás nyní čeká poslední přípravné utkání a potom liga, tak byl to ten správný test? Tak tohle určitě, musím říct, že fakt to si myslím, že nás to prověřilo ve všech směrech, jak v rychlosti, jak práci s míčem, tak v nějaký soubojovosti, taktice, protože prostě tím, jak ten Slask hraje rychle, tak prostě je potřeba se rychleji posouvat v tom bloku a myslím si, že se nám to dařilo, takže dobrý test. Hmm. A poslední otázka, dneska to bylo doslova přátelské utkání, hrálo se opravdu v přátelské atmosféře. Jak jsi to užil ten zápas? Já musím říct skvěle, že opravdu to tady ta družba dvou klubů je na standardní, jako popravdě fakt na přátelák, aby přišlo podle mě přes 1000 lidí, tak to se fakt jen tak nevidí a vytvořili tady skvělou kulisu a nám to všem pomohlo a fakt to byl dobrý zážitek.